또 찢어요. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny české luhy i moravský háje. Dáš si to burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterými jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Ostrava! Posledních 5-6 let opravdu neskutečně vyrostla. Vůbec asi nejlíp definují ty tři vykřičníky v jejím logu. Tady se s tím prostě nepářou. S ničím. Ať už se projdete kolem Ostravice v Komenského sadech, navštívíte jedinečný festival Colors of Ostrava, nebo zajdete třeba do Landek parku nebo na Haldu Emu, bude to pro vás Ostrava nečekaná. Kdybych měl v pomyslném soutěžním pořadu za sebe vyrazit první slova, co mě napadnou, když slyším Ostrava, tak to bude mladá, progresivní, dynamická, napřed. V poslední době tady vzniklo tolik podniků, že bude opravdu těžký vám ukázat kudy, foodie, ale pokusit se o to aspoň můžem. Tak jdeme na to, po hlavě. To, co se děje v Ostravě, je krása sledovat. A částečně za to může i Coparta. Jejím velitelem je Richard Mauler, bývalý profivolejbalista. Cocafé má dnes krom espresso baru v centru, také bistro v Porubě, ale i nově krásnou kavárnu v dolní oblasti Vítkovice. Prosím. No to je nádhera. Děkuju. Wow, tak těch vajíčkách je mega másla. Je super. Mimochodem, hnedka vedle má tahle parta nově bar s kinem Etáž. Na Ostravu a na to, jaký má rád, jsem se zeptal právě Richarda. Já mám Ostravu strašně rád, i když jsem se tady nenarodil. Pocházím z Pražské, což je 25 km odsaď. Možná ještě rázovitější kraj než Ostrava. Přesně. A možná i proto mi to tady jako tak přirostlo k srdci. Byl jsem dva roky v Německu, docela jsem toho procestoval. Ale na Ostravu tak nějak nedám dopustit, no. Je to tady takové trošku těžší, složitější, všechno mi přijde. A na druhou stranu strašně krásné. A tady se praží, že? A peče. A všechno. Strašně se mi tady líbí, no. Je to tady zajímavé, myslím, že i pro lidi, co takhle přijdou jako zvenku. Tak na první pohled se jim to asi nelíbí, ale když tady stráví nějaký čas a mám to jakoby oskoušené, když tady někdo zůstane třeba rok, dva, tak pak se moc blbě jezdí pryč. Kdybych měl doporučit pár tipů pro návštěvníky Ostravy, tak na místě číslo jedna budou určitě Dolní Vítkovice, to je podle mě neskutečná věc, co se tady povedla v Ostravě. A dále okolí Ostravice, Sorova v Porubě, Leninova třída bývala nádherná věc, když je krásný, tak to tam je úplně jak někde, jako někde nějaká promenáda u moře, jak fakt nádherná věc a Zoo Ostravská taky je moc pěkná. Je mazec, když je tady člověk VM Colors, kde jsou tady všude lidi a věci, a když je tady člověk sám a dívá se vlastně na ty stavby, jenom na ty stavby. Vážení, tady na tom místě jsem měl svoji první fotku na Instagram, ale byla to stojka. To už neumím. Ale kdo se tady zvučí? Nazdár! Čau! Čau, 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 čau. Další moravskoslezský patriot. Čus. Je to tak. Když řeknu Ostrava, jaký první slova tě napadají? Tady je Baník a to druhý znáte.
Bacha, tohle je nářez, nebo takhle. Tohle je Mutant Fast Food a v něm David Kaňa a.k.a. Ringo. David je vystudovaný stavař, dělal taky graffiti, ale nejvíc ho bavilo vaření. Byl to vlastně on, kdo na Ostravsku vysvětloval lidem, že hot dog není párek v rohlíku. To on rozjel trhané maso, vepřo knedlozelo v napařovaném baoknedlíčku. Jeho káru, který říká Iveta, pojmenoval podle desky Mutant Monkey, svých oblíbených The Meteors. Vizuál má na starosti jeden z nejlepších českých grafiků, ostravský patriot Jan Kulich. Chicken sesame miso ramen, tacos de birria, kuřecí sataj, vždycky něco jiného. Někdy je tady kimchi kyselica, někdy je tady pho, někdy umí udělat Ringo i fb do burgeru a je to blázen. Tohle je Poruba. Je známá architektonickým stylem Sorella. So jako socialistický, re jako realismus a la jako architekt lakomý. Upřednostňovala monumentální pojetí před ekonomickým hlediskem a tak mnoho z projektů Nová Ostrava pro 150 000 obyvatel zůstalo jen na papíře. Ale obdivovat oblouk nebo soubor obytných domů zvaný věžičky určitě můžete i dnes. A gastro v Porubě? Totální masakr. Můžete tu projíst celý den, možná dva. Alternativa proti Báňské univerzitě, kam můžete zajít na snídani. Božská sbírka, jejich výčep a dokonalá kulajda. Báječné cury, které dělá sushi a asijské polívkové středy. Skoč do pole, to je moc hezká restaurace a kuchyně. A nebo co kafé bistro na hlavní třídě. A už to vypni a pojď si dá pivo. U Černého stromu je jedna z prvních ostravských kaváren a mně se líbí, jak si stále drží tu krásnou stejnou tvář. 28 stupňů je dneska, takže kdo by si nedal chill brew? Pět tisíc metrů čtvereční pro umění? Jasně, Ostrava má plato. V bývalém hobby marketu Bauhaus je dnes městská galerie pro moderní umění. Wow! To je super. To máte. Vše pro zahradu. Obkladačky, dlaždice, profily, pneumatiky. Není to dokonalý, taky to mohlo zůstat jenom prázdný. Dobrý den. Zdravíčko. Za bistrem Hogo Fogo stojí tři kamarádi. Dva kuchaři, Tereza a Pavel, a také barman Petr. Bistro tehdy otevřeli během Colors a hned měli plno. Burgery, rámen, paeji, fish and chips, lasagne, vegetariánský taterák, cheesecakey, koblížky, jedou si tady všechny trendy. Děkuju moc. Mrkvová, mrkvový krém s pomerančí. To je nádhera, děkuju. Strašně mě baví, když někdo něco dělá dobře a hezky a lidi to docení a je narváno. Berto! Mega, jak Ostrava ožila kolem Ostravice. Mega. Dok Ostrava. Dok sám sebe považuje za neformální prostor pro celodenní setkávání i pohodové solo posezení u knížky nebo u práce. A právě s parádním výhledem na nábřeží. Přes den je to kavárna s jídlem, večer klub, kde jsou kapely nebo DJs. A líbí se vám Ostrava? Jo, ježišmarja, proto jsme tu.
Báli jste se, že mineme fenomén stodolní? I když i tahle slavná ulice kdysi do Ostravy lákala spoustu zvědavců. Já vás chci vzít dneska stejně na drink, i když už je doba úplně jiná. I kdyby měl být jenom jeden, ale skvělej. Do koktejl baru Modrá myš. Takže menu je pojmenovaný podle ostravských vil. Modlíková vila. Havlíkova vila. Byli jsme tam vlastně. Tak to byla Ostrava. Že vám tady spoustu podniků chybělo? Jasně, ale sem byste mohli přijet třeba na týden a každý den navštívit 4-5 adres, který by se navíc vůbec neopakovali. Tak to zkusme, stručně. Brunch v A Café, hranolky ve Fancy Fries, kafe a toast v Pet Punku, žebra v Loftu, něco japonského do ruky v Majdo, koblihu v Just Donut, hot dog v Eat Meat, burger v Mamas, salát v Lapeko, pelmeně v Pelmešky, sushi v Gokana, steak v Bernice, dort v Olís, chamon v Pata Negra, fish and chips v Rybě do ruky, pivo v Kurník Shopa. A ještě by toho hodně chybilo. Ostrava, ano, vyrostla jako průmyslové středisko černouhelné pánve, jako ocelové srdce republiky. Ale v posledních letech se celá ta černota a razovitost krásně zabarvila. Z mladých lidí se stali foodies, nadšenci do designu, módy a umění, tak si zkuste udělat cestu i mimo báječné colors, zkuste si udělat čas čistě pro Ostravu a její současný vibe. Tak šup, vyražte, Ostrava se dá projíst, propít, prožít. Tři vykřičníky.